Já vám děkuju, že jste přišli, máme necelou minutu do konce roku 2015, takže vás tady všechny vítám, jsem rád, že jste se tady shromáždili v tak velkém počtu a zdravím vás svým jménem i jménem města Oslavany. Než to začne, ten úplný závěr toho letošního roku, teď jsem mě úplně ztratil, jo, okay? Máme 20 vteřin, takže všem všechno nejlepší, šťastný nový rok a celý rok 2016. A chviličku a odpočítáme to všichni, jo, 10, 9, 8, 7,